Intimní hygiena, to je základ. Víte co, tohle to hodně používají lidi, kteří mají třeba, tak jednak je to pohodlný, že jo, jsou to lidi, kteří prostě mají třeba zdravotní problémy, jo, kteří prostě si nemůžou, jo, manuálně, že jo. Takže to je pro mě. A ono potom je tam i ten fén, a ten vás krásně opoukne, takže to vlastně i vysuší.